Čau, zdravíme z G&G, vítejte u čtvrtého dílu Panasonic Barber Academy. Dnes si ukážeme takovou menší delikátní záležitost, kterou je kratší plnovous. Rozhodně nejdůležitější věcí na kratším plnovousu je upravenost. To dělá vše, nyní si ukážeme, jak na to. Znovu použiju iShaper od Panasonicu, nastavil jsem si 10 mm dílku a budeme zkracovat tváře až ke koutku oka. To samý pak provedeme na druhé straně. Po zkrácení vousu na 10 mm si sundáme nástavec a vytvoříme si na krku dílku, kterou požadujeme. A nejdůležitější u plnovousu je si začistit veškerý vousy, co přečuhou, do jedné roviny. Nyní máme zaholené kontury na krku, na tvářích a už nám chybí jen jediný detail. Zaholit přebytečné chlupky do hladka. Jak jsem jí říkal, nejdůležitější u kratšího plnovousu je upravenost. Nyní jsme upravili kontury na krku a na tvářích. Teď už jen tímto strojkem zaholíme do hladka a je to perfektní. Děkujeme za sledování a těšíme se v dalším díle. Ciao. Jesus.